Dovolte mi, abych nyní představil jednotlivé závodnice, které se vám představí v první skupině. Za Sokolmoravskou Ostrava bude startovat Viktorie Břetelková. Za Kryštof Ležet Třinec Veronika Pišková. Za Kryštof Tankrava z Brno Klára Ašičková. Za Rusko Sokolmoravská Ostrava Poláková Miroslava. Za družstvo Tejvojka z Praha Michála Prchalová. Za družstvo Start Plzeň Markéta Kelarová. Za družstvo sportovního klubu Stěrání Bohatář z Prouhy Aneta Žadanová. Za družstvo Takhala z Brno Ivana Šejdová. Taktéž tady vás byla Kamila Janíčková. Za Start Plzeň Nela Zacharová. Za SK Bohdaná zbory Monika Gavlovská. Za SK Teplice Nikol Kabelková. Za Sokol Moravská Ostrava Petra Klimparová. Jedinou v zahraniční účastnici je Ivana Kotlárová, za Slovenska. Přednost